Ahoj, vidíte u nového dílu Hovor ze země? Ze zimy. Ze zimy, ano. My máme teďka, jak jsme, já bych to řekl, my jsme se rozhodli, že tento měsíc budeme si trošku opakovat. No, spíš budeme takový kontroverznější. Dobře, tak budeme kontroverznější. Ano. Zkrátka, my jsme si pozvali Mojmíra Mišuna, ano. Inženýra, který se dlouhá léta zajímá o jinou historii. Takže pro fanoušky jiné historie tady máme zajímavé povídání. Máme tady opravdu jinou historii. Máme tady opravdu jinou historii. Úplně komplet jinou historii. Tak. Máme tady obříky. Máme tady obry, máme tady volnou energii, máme tady tartáry. To tak. A velká tartárie. Ano. Velká tartárie, ano, velká tartárie. A s ní přichází pan inženýr Mojmír Mišun. Dobře. Samozřejmě, pak, když se najde někdo, komu to je úplně jedno, tak věřte, že to jedno úplně není. No, nám určitě ne. Nám to úplně jedno není, protože mě osobně zajímá, jak to tady kdysi dávno fungovalo. A nám, kdyby to bylo jedno, víte, tak by nám bylo jedno úplně všechno a vlastně bychom nemuseli ani natáčet. Ano. A to by nám určitě nebylo jedno. Ano. A možná ani vám by to nebylo jedno, že bychom už nebyli. Přesně tak. No. Takže kdyby nám bylo všechno jedno, tak... Takže my si nemyslíme, jakoby, že to je tady všechno jedno. Není to jedno, vážní přátelé. A jinak bychom to prostě netočili. Ano. No. Jinak bychom se o to ani nezajímali. Ano. Jinak by nás tam si srdíčka nevedli. Intuice. Ano. Ano. To bychom se 30 ani nemuseli tady senka narodit, kdyby bylo to jedno. No právě. No. Hmm. Toto možná rozvedeme třeba příští zase víkend. Ano. No, o čem my jsme se teďka tady spolu bavili o tom, jak nám to vlastně jako není jedno. Ano. A... Tak ví to hezký to říct to, není nám to jedno. Není nám to jedno. Není nám to jedno. Mojmír Mišun má svoje nějaké vnímání světa. Líbí se mi ten jeho příběh, jak se k tomu došel. I když jsou tam jako věci, které třeba, nebo témata, kterými vůbec jako neřešíme, tak, nebo nejsou třeba pro nás extra nějak důležité, tak zase pro ně třeba důležitý to je. To jsem tím chtěl říct. Ale to je u každého. Ale to je vlastně, každý je individuální, každý používá různé termíny, jo, prostě, jo, takže tomu naprosto rozumím, že to někdo má takhle, třeba, že to Mojmír má takhle. Každopádně jsou tam věci, se kterýma naprosto můžu říct, že jako souhlasím. Ano. A to jsou třeba... obři. Obři to jsou, anebo to je prostě, anebo to je ta... Víš co, třeba radiátor, víš, jako to já říkám už tady asi 4 roky. Rádio. Rádio. Aha. Radiátor, jakože topili, ano. Víš, jakože tam, jako čím asi topili. Jakože nebo... Proč se tomu říká radiátor třeba, že? Ano. My bychom taky potřebovali nějakou kouli, která nám bude dávat teplo bez elektřiny a ostatních zbytečností, drátů tady, co nám vedou a kazí nám ten výhled na tu přírodu. Ano. Tak, to přesně tak. Tak no. To jsme podle Mojmíra všechno měli. Takže určitě si užijte tohle povídání. Ano, ano. Hezky si to navnímejte, naciťte, jestli s váma nějaká informace ladí nebo neladí. Neladí, ano, jako to je prostě... Vždycky, jako, to prostě to... Rozšíří to obraz o naše... Může to rozšířit určitě naše obzory. Určitě. A může to nastínit i nějaký hezký pozitivní směr do budoucnosti. Děkujeme vám taky za hodně moc jako vzkazů a podpory. Moc si toho vážíme. Tady někde i běhá... Gratulací. Ano, tady tak běhá taky náš někde ten účet, tak jsme ano. Taky rádi za podporu. A nebo za to, moc. Že nám někdo koupí kafe z ciziny, jsme za to moc rádi. Taky se před nás postavili určité změny. Ano, změny. Ale o tom si, jakoby, co se týká jenom jakoby nás. Ano, nás dvou. ne kolektivu. Ano. A o tom si třeba povídáme příští. Příští neděli si o tom popovídáme, o tom, co nás čeká, protože jsme postaveni před jednu obrovskou výzvu. Ano. Vypadá to, že dějou se jako jakoby z našeho pohledu je to jako velmi významná. Samozřejmě tady jedna změna a pak je ještě taková ta druhá ano. A o tý si povíme v neděli. Že jsme vás zapomněli pozvat. Ano, zapomněli jsme vás pozvat. 3.2. ve Valašském Meziříčí. Ano, ve Valašském Meziříčí. Budeme my dva. Ano, budeme tam my dva a budeme si povídat o nejen o tady těch věcech, o kterých třeba mluvil Mojmír, ale budeme si mluvit o tom třeba o naší životní cestě, o naší filozofii a vůbec celkově budeme rádi, když se s námi setkáte. O všem si budeme povídat. O všem, maximálně o všem, ano. Ano, tak. Bude to na několik hodin a nakonec budeme promítat náš dokument o Africe, který nás hezky zahřeje v tomto únorovém počasí. Takže kdo chcete, tak ještě tam lístky jsou. Ano. Takže odkaz najdete v popisku tohoto videa. Ano, začíná nám foukat, tak musíme mluvit nahlas.
V popisku tohoto videa najdete samozřejmě lístky, děkujeme za to, že to kupujete, protože to pomaličku všechno začíná ubývat. Těšíme se na vás. Těšíme se na vás, mějte se krásně. Čau ve Valmezu. My tady moc vítáme již naživo Vojmíra Mišuna. Ano. Pana inženýra. Je to tak, vy jste měli možnost, pokliže nás dobře slyšíte, tak jste nás měli možnost, nebo měli jste možnost vidět u nás Mojmíra v létě, kdy jsme s ním natáčeli dvě povídání u něj v krásném prostředí. A nás samozřejmě, my máme rádi různý takovýhle věci a hodně lidí si psalo o přídavek, tak jsme si Mojmíra pozvali k nám do Maringotky na toto období, kdy tady máme zimu. Aby se s náma podělil o takové velmi zajímavé, možná i trochu kontroverzní téma. Ano. A tím je velká Tartárie. My jsme to téma trošku už načrtli, už jako v těch předchozích dvou povídání, kde jsme se toho trošku jako dotkli, ale i přesto, teďka za poslední půl rok se kolem, to furt tady kolem nás jako lítá, Mojmíre. Chci se tě zeptat teda, pojďme si udělat možná i takový pro některé lidi takový opáčko. A pro člověka, který třeba pojem Velká Tartárie slyší úplně poprvé, tak o co vlastně jde, do jaké doby ano, spadá, ano. A proč bychom se o to vůbec měli zajímat? Tak už teď, že to teď je jako zajímavá otázka, už tady jen k tomu, že každý z posluchačů může mít k tomu jiný osobní vztah, jo. A to je velice důležité vidět, že to přitažení k tomu tématu může mít pro každého nějaký jiný význam a naplnění a nějaké očekávání. A pro mě to bylo součástí toho, že jsem se chtěl vlastně dopátrat, co ta velká vědická država byla. A já se původně čerpal hodně věcí, které jsou z toho ruského prostoru přes slovanské a ryské vědy. A veškeré doplňující informace a věci, které ani do slovenštiny, ty vědy jsou přeloženy do slovenštiny, aspoň některé úvodní. A ten rozsah toho vědického poznání je obrovský. A když jsem se potkal s Radomírem Wolfem, který vlastně tam byl osobně a několik měsíců strávil na Sibiři a měl správný záměr a dobré průvodce, a takže mu ukázali i v těžko přístupných místech, že ty megalitické stavby z té doby tam jsou. A je zvláštní, že potom my tady jako v té střední Evropě nebo v tom evropském prostoru, jo, jak nepotkáváme ty pozůstatky, ty megality, jakoby památníky živé, poničené, že něčeho obrovského, co se stalo v paměti lidstva, a jak to takhle nemáme úplně k dosažení, tak je to pro nás dalená záležitost. A pro mě se to stalo víc a víc osobní záležitostí, neboť s tou vědickou kulturou společnosti cítím blízký vztah, velice blízký osobní. A to je moc důležité. A ten mě vedl vlastně k propátraní té nedávné minulosti a vlastně já jsem si myslel původně, že ta vědická država zahynula v dávnější době. A protože ty vědy plus minus jako kdyby popisovaly hlavní období, dejme tomu do toho 12., 13., 14. století. A pak mi přijde, že najednou se to vytváření těch věd jako kdyby ustrnulo, ale nevíme, jo, jestli se dopisovaly až do té Tartárie ty 3-4 století, nebo přestal být důvod je jako by dopisovat a aktualizovat, co se dělo od toho středověku do toho resetu posledního. A tam je jakási díra v těch vědických zdrojích, ale je možné, že zase nemám přehled všechno, co je v ruštině v azbuce napsané, tak je možné, že v té lidi vědického poznání tam je dochovaná i ta plynulá návaznost. A když jsem se věnoval tomu resetu, tak zase jiným způsobem to přede mnou vystalo. A čím víc jsem se věcí snažil propojit, já nepracuju s osamocenýma kouskama, je to musím zařadit do nějakého smysluplného rámce, aby ta výtěžená hodnota byla vyšší, než se zabývat jenom oddělenou událostí. Takže já jsem se zabýval současně jak
průzkumem toho období, toho, co zůstalo, tak i zařazení do těch širších souvislostí. A ta širší souvislost je, že ta Tartarie navazuje na vedickou državu, na Hyperbolii, která byla zničena na severu, zbylo jenom Grónsko, asi 3/4 toho kontinentu se potopilo. A ti, co přežili, potomci rasy veliké, tak přesídlili na tu Sibiř. Bylo ještě podnebí mnohem mírnější, teplejší, takže Sibiř byla zeleným prostorem, kde i na úrovni Moskvy se dali pěstovat ananasy a melony. Takže Sibiř vypadala jinak. A ten útvar, který navazoval na tu Hyperbolii, v tom už prostoru Sibiře se jmenoval Rasenie, pak možná Skytie, pak možná Antická unie, a k nám nejblíž Velká Tartarie, a pak ten reset, a což je potom pro mě bylo, já jsem to musel pořád se k tomu vracet a zkoumat to období kolem roku 1815, protože bylo pro mě i velice zvláštní, že to je jenom 200 let. 200 let? A kdybychom se nasedli do stroje času a vycestovali asi 210, říkám 200 let, a možná 210 let nebo 215, přesně na roky to není až tak důležité, ale vycestování ve stroji času pouze o 200 let nazpět a jsme ve vedické společnosti ve Velké Tartárii. A teď ten druhý fenomén, současně oficiální vědy, historie a archeologie. A teď tam hledejte, tam událost, oni řeší středověk a Slovany a stěhování národů, to je velký fenomén, který se v podstatě takým způsobem vůbec nekonalo. Takže se oficiální vědy zajímají o věci, které ani neproběhly nebo proběhly jinak. Ale to, co je tam napsané, to se čte jakoby ujeté chcifi. No a teď je takové zvláštní, že no, to je velice podstatné věci před 200 lety. Oficiálních zdrojích nenajdete ani písmeno. Hledíte tam Velká Tartarie, vedická společnost, reset, obrovská válka téměř po větší části světa, která tady způsobila nejméně na 2, možná na 3 roky jadernou zimu. Obrovský úbytek obyvatelstva, obrovský. V těch místech, kde ta válka zuřila nejvíce, tak došlo v podstatě ke genocidě potomků rasy veliké, vedické společnosti. A je to spojeno i s fenoménem jakéhosi vesmírného parazita, páté kolony, která se potom zmutnila do jakýchsi fyzických těl a že jsou jakýsi humanoidi, kteří jsou součástí toho projektu na zničení, takže když bychom tu pátou kolonu dali mezi nás, tak podle fyzických znaků bychom je nerozpoznali, ale přesto uvnitř jsou naprogramováni, jsou výsledkem genetických úprav a jejich základní program je sloužit zlu a být velice agresivní, sobečtí, ziskuštiví. To se potom dá vysledovat až po vlastně okamžiku, kdy s těmito lidma nějak komunikujete a přemýšlíte, jak je potom se do té lidské společnosti dovlekli utrpení, nerovné využívání bohatství celé planety, nerovnost přístupu k pokročilým technologiím, protože některé vysoké poznání o stavbě světa je pouze pro elitu, protože umožňuje ovládat lidi, kteří to poznání o stavbě světa nemají a mají to tam rozškatulkované, jak komu a co je dovoleno vědět a znát. A pak je ta skupina, která je nejpočetnější a ta už je jenom ovládána. Takže ten reset má mnoho úrovní, ze kterých nám to propojíme s jinýma věcma, které bychom původně nečekali, pokud by se to vzalo jenom jako ohraničena nějak nesouvisející katastrofa. Ale už to, že dobrý vhled a prozkoumání toho resetu
přinese tolik velice užitečných informací a odpovědí a taky přinese jakousi velice důležitou otázku, kdo jsem já, ke kterému projektu a misi patřím, ke které straně jsem se přiřadil nebo jsem byl přiřazen a možná k té straně nepatřím, kopům náhodu, kopu za tým svého protivníka, proti vlastnímu rodu, proti tomu, co jsem tady tvořil v minulých inkarnacích. A ani nevím, že vlastně jsem ve špatném týmu. Bych to měl pochopit, nějak probudit a zjistit, jestli se chci podílat na celoplanetární destrukci, která teď je velice zřetelná. A mrzí mě, kolik lidských bytostí se ještě dostatečně nerozpamatovalo na svůj původ a na svoji misi a je právě v nesprávném tom týmu se zaradila. A ještě na to nepřišla. Jo? Jako, že je něco špatně, že tam vůbec nemají být a že mají se přeřadit do týmu tvořitelů nové reality a potom by došlo k celá přirozenému posílení tohoto týmu a zmotňování nové reality by se mohlo mnohem urychlit. A to urychlení je dost podstatná záležitost, jak dlouho se v tom meziprostoru mezi dvěma volbama budeme plácat. Teď jenom chci říct, trošku jsem to vzal do široka, tak jestli se mám přinavrátit konkrétně ještě k nějaké konkrétní odpovědi. Já ti děkuju za takový, nebo děkujem ti za takový jako úvod, ale spíš mi jde o to, když já někomu řeknu, že hele, celá ta naše historie je taková jako jiná, je taková divná a můžeme najít prostě pozůstatky bahení, potopy, můžeme najít různý takový jako podobné, jak ty říkáš, imperiální vlastně stavby, to znamená, ať budeš někde v Belize, nebo v Brazílii, nebo na Kubě, nebo v Praze, tak tam najdeš prostě stejnou architekturu, která je třeba stará více jak 200 let. Je to takový zajímavé, že? Tak mě by zajímalo, já to chápu, hele, chápu, že člověk, který vůbec, který se o to nezajímá, nebo který jako nechce poznávat a není zvídavý, tak tomu nikdy životě nedojde. Ale přeci jenom, kdyby jsme tady měli člověka, který by chtěl, jakoby, nebo je minimálně zvídavý a chtěl by jakoby, začít s objevováním, tak chtěl bych, aby si vysvětlil, nebo si ta vůbec možnost jakoby, ukázat, jak k tomu přijít, že vlastně to je jinak. To znamená, že třeba, ať se týče budov, staveb, jak jsi s tomu ty sám osobně došel ze své vlastní zkušenosti a kdyby tady byl třeba, já nevím, nějaký školák, středoškolák, vysokoškolák, tak co bys mu jako první vlastně ukázal, jakoby ten rozpor toho, co vlastně jako je jinak? První věc, fenomén s tím spojený je, jestli se to stává osobní záležitostí. Či nejenom jako obyčejná informace, která takhle proletí a chvilku mě zaujímala pozornost. A jestli ten člověk cítí, že ta informace proběhla, on si ji zastavil, přitáhl do svého osobního prostoru a chce pátrat. Že dostal informaci, že něco mohlo být jinak. Teď je mu divné, že někdo mu říká, že je to jinak, než je o to 90% lidí kolem něho přesvědčeno, je přesvědčeno oficiální historií. A ten fenomén zhypnotizování davu a ta matrice Matrixu vytváří iluzi jako falešný obraz světa, falešný popis světa, falešný popis fungování světa, falešný popis, jak byl ten svět vytvořen a falešný obraz o tom, jak ty lidské bytosti v tom životě, v tom vesmíru, na té planetě Země, jak vlastně mají zužitkovat tu danou lidskou inkarnaci. A pokud tomu člověku se tyto základní věci nenastartují, tak ho to témata tady nepřitáhne. Není na to připraven a netouží znát dostatečně intenzivně, ještě netouží znát pravdu. Protože můj případ je to, že jsem se k pravdě dostával systémem překonávání překážek. A já jsem cítil, jak bylo pro mě obtížné se některým informacím a hlavně pro mě byly důkazy některým věcem dostat. Tam je nějaký zvláštní systém ochrany tou temnou matricí, tím Matrixem,
systém překážek a jak v té matrici lidi si ani neuvědomují, jak vlastně ta matrice zasahuje do našeho podvědomí. A technicky to potom znamená, že ve vědomí slyšíme myšlenku, která není naše. Běž udělat něco jiného, řeš něco jiného, nepátej popravdě, tato je nesmysl, protože většina to nevěří. A hlavně, když se doptám jakékoliv autority, která má DOC, INK, diplomovaný architekt nebo archeolog a tak dále, tam jsou tam ty tituly, ty doktoráty, jo, a jsou tam ty kamenné ústavy, tak je důležité vlastně vidět, jak to máme nastavené s těmi autoritami, jak vlastně získáváme informace a odkud hledáme potvrzení, když hledáme ty důkazy. A další věc, která s tím souvisí, rozvoj jemnohmotných těl. Pokud se nezačne pracovat od srdeční čakry více, tak to vědomí není uspůsobeno pracovat s těmito informacemi. To je v podstatě nemožné. A souvisí to i jakýmsi instrumentem, nástrojem intuice. A dívám, tady bude kdokoliv nebo já něco říkat, tak je důležité, jestli uvnitř máte aktivovaný systém, jakési vnitřní cenzury nebo vnitřní autority a ta intuice vás už vede a osobně vám říká, tady cítím, že je to blízko pravdě, tady asi to není úplně pravda a tady mě někdo snaží zase v tom metričku udržet, zase potvrdit, abych nepátral o tom, že nás tady šidí a podvádí, protože ta síla té velké Tartárie na té osobní rovině by vedlo toho, že by došlo v podstatě odmítnutí většiny oficiálně napsané historie o jakémsi pochybnosti o tom, co se dělo v období napoleonských válkách, jestli vůbec byly, období apokalypsy, jestli se tam mohli vměstnat do pokročilých technologií a zbraní a raketových útoků. Tak vidíme v těch napoleonských filmech, že tam najednou mezi jadernýma zbraněma budou pochodovat v těch mundurech s těma čepicem a na těch koních a s těma flintama a budou zdorovat raketovým útokům a bombardováním a výbuchům jaderných a jinak pokročilých zbraní. To tam zkrátka to vůbec nepasuje. Technologicky, co se dělo v tom období, tam ti napoleonští vojáci vůbec nezapadají. A zase vím, že matrice, která funguje v podvědomí, propojení s Matrixem je, můj mi tady by nám vzal Napoleon a ty nádherné filmy o této doby, já bych vám vzal středověké 30-leté války, já vám je vymažu na drzo, vymažu vám Karla IV., protože v tartářské državě, založené na vědickém principu, nemohl být na český trůn dosažen neslovanský kníže, neslovanský vládce. Technicky to není možné. Takže jak potom naložit s Karlem IV. Jako osobností, systémem obrovsky protěžovanou, já bych si dovolil aspoň dočasně, já vám ho vymážu. To neřešte. Řešte državu před resetem. Neřešte Karla IV. A když už jsem vám tam vymazal Karla IV., tak lidi budou bezmocní, asi budou mít naštvaní, jsem vzal jakousi hračku v Matrixu, jo? A řeknu, zkuste pouvažovat na úloze mistra Jana Husa a velkého vojevůdce Jana Žižky z Trosnova, protože tam byla nějaká obrovská válka tmy proti světlu, která reálně byla v tom období, pokus o reset. A nebyla to ta genocida, tak obrovský reset jako v roce 1815, kdyby se vyhladila celoplošně skoro celá Sibíř, všechna obrovská města a technologie. Pokročilé továrny, megalitické rezonátory stavby, posvátné chrámy a obranné vojenské komplexy na Sibíři. A megapolisy, mnoho měst, 10 miliony obyvatel. No tak když se vrátím k tomu období
Karla IV. Já bych pro mě tam, tak jediné, aspoň pro mě, tam je období, nejdůležitější období husitských válek. A já bych posunul úlohu Jana Husa vedický zřec, který se snažil zachovat vedickou kulturu a duchovní systém, který řídil, chránil společnost. Byl velice důležitým představitelem toho, té vedické společnosti a toho uspořádání. A na tom, že ten systém se ze západu měl snahu vojensky dobít a podrobit, přeorganizovat otrokářský systém, jakýsi parazitický. A ta druhá osobnost je na Žižky, že ta vedická država se proti tomu uchvácení vzedmula a vojensky se začala bránit. A teď je otázka, proti komu? Kdo ze západu měl snahu uchvátit střed Evropy jako okrajovou část državy, protože to vypadá, že v té době už západní Evropa jela v tom módu toho resetu. Ta Evropa byla na kraji državy. No a v roku 1815 nebo 1816 přibližně bylo potřeba dokončit transformaci nebo podmanění vedické společnosti i na východ od Prahy. Takže ten reset zničil celou Sibiř a celou Severní Ameriku. A ještě bych se asi něco přinavrátil, na co jsi se zeptal. Princip pro všechny užiteční v tomto pořadu by bylo pocit ztráty. Něco podstatného mě chybí a už tuším, jak té ztrátě došlo a ta ztráta souvisí s tím, že tu ztrátu nám je udělali to znásilnění současný systém. Pocit ztráty. A ten individuální klíček, kde se nastartuje pocit, že mi něco chybí, tak se mi nastartuje i pocit zjistit, co mě chybí. A teď se dostávám k té individuální odpovědi, každý to bude mít jinak. Kde tu ztrátu cítí? Na úrovni poznání, způsobu stravování, duchovní cesty, architektury, pokročilých technologií, propojení s vesmírem, duchovní cesta, navrat ke stvořiteli, používání volných pokročilých technologií nebo lítání vesmírem. A ten klíč je úplně individuální. Obecně je to pocit ztráty a pocit ztráty, že pravděpodobně za to může to, v čem teď žijeme. Mojmíre, mohl by se s námi teda teďka podělit, ať předtím jsme spolu povídali hodně obecně, tak o nějaké konkrétní důkazy, na které ty si sám přišel a utvrdili tě v tom, že to je všechno jinak v té historii? Konkrétní události je jich jako několik. Jo, pro mě bylo zajímavé, že jich bylo několik. Jsou to jako, jak symboly z tatarské doby, to je ten Griffin, svasícké symboly, to, že takzvaná imperijní architektura je tartarská architektura pro mě. Já už neřeším secesy a tyhle ty věci, co už jsou tam vepsané po resetu. To až tak tomu nechci věnovat pozornost. Pro mě je to tartarská architektura, patří tartarské vedické državě, nikomu jinému. Takže tartarská architektura. To, že je spoustu dokladů, že první světové výstavě asi do roku 1880, však když tam ten přehled těch aspoň některých výstav můžete dát, jak po těch rocích probíhaly na různých místech světa, probíhaly v takzvaných výstavišních pavilonech. No to jsou společenská místa kultury vzdělávání Tartaru. To nebyly výstavišní pavilon. Ale po resetu byly zachovalé, byly nádherné, byly pro vyšší duchovní vzdělávání, harmonizaci těl a společenské akce s duchovním a harmonizačním efektem, no, tak se přejmenovali a byly tam takzvané první světové výstavy výdobytku techniky. A byly po celém světě, v Americe i v Evropě, v Rusku byly taky výstavy světové, v Anglii, teď nevím, jestli dokonce v Japonsku, teď si nejsem jistý, jestli tam Japonsko zařazeno.
A je potom zvláštní, že po každé výstavě několik měsíc po ukončení výstavy se našel důvod, že ten celý komplex, nádherný komplex, byl zničen. A našel si nějaký důvod, v Matrixu tomu našli té operaci zničení toho místa, pojmenovali, že byl jak zlepenky, nebo jenom, že to nebyla trvalá stavba, tak se vymýšleli věci, nebo že to vyhořelo, nebo tam vznikl nějaká destrukce, požár. Takže se celé ten výstavišní areál se zničil. On s tím souvisí první i druhá světová válka, že některé operace, jejich součástí bylo v městech evropských, kde bylo té tartarské architektury příliš mnoho. Fungoval by efekt rozpamatování se. Lidi by v tom bydleli, chodil by to, v těch budovách byly pozůstatky rozvodu volné energie z toho místa, energetické centrály, to jsou ty kupolovité stavby, anebo určité kostely, takzvané kostely, systém jakýchsi rezonátorů po těch ulicích a speciálních zařízeních v těch místnostech, kde se bydlelo. Takže bylo nejjednodušší celé ulice, po tom resetu si zase našli důvod, tak celé ulice byly zbořeny a postaveny novostavby, aby se teda obrovský, teda, co bylo jako důkazů, a jak bylo obrovské násilí na tom všechno jakoby zničit. No a pak je ten podezřelý to takzvané první přízemí, co je pod tím bahnem, když se dělají různé výkopy a opravy, a v těch velkých městech je to nejzřetelnější, protože je to nejvíc na očích, takže se začne koupat nová kanalizace, odkryje se vozovka a teď zjistíte, že tam je celé pátro s okny a s vlastním vstupem. Pod úrovní 2 až 5 metrů. Odpověď, jak je možné, že terén před nedávnou dobou byl mnohem níže. A odkud se tak mohlo tak obrovské množství hlíny najednou do těch měst dostat. Teď mě jeden nějaký člověk, který sleduje moje videa, tak mě psal, že teď nevím, jestli na Krýmské ulici byly teď nedávno nějaké opravy zemí, hodně se kopalo dlouho, taky se kopalo rychle a rychle se to zakrylo. A dočasně to, ten výkop byl vidět, nebo jakoby zakryt, jak to zakrylo, aby normální lidi, co chodí kolem, tak aby neviděli, protože by se odkrylo něco, co by bylo zvláštní a nečekané. Tak zkrátka ten výkop byl viděn. Já jsem to člověka, který mi to napsal v textové podobě, tak jsem ho požádal, jestli má k tomu teda, když chodili nějaké fotky, protože v okamžiku, kdyby mi poslal fotky, tak celý článek bych doplnil ty fotky, abych zveřejnil na webu. Jo, protože to je velice živé, když člověk v dnešní době vidí to, sepne mu to, vyfotí, to jsou důkazy. Protože text jako takový má malou vypovídající hodnotu, zejména pokud to člověk potřebuje vidět. A pokud to samozřejmě rychle zase zavezli, tak už tam není vidět nic. Je to jakási dočasná záležitost, že jsme nakoukli do toho resetu. No a co ještě potom? Ten fenomén volných energií. A teď chci říct, velice bylo zvláštní. Zajímavé věci jsou v ruském prostoru. Jak je teď veliké hanění, unblock, všechno, co pochází z Ruska, jo, tak samozřejmě je složitá vojenská operace. A teď jako, jak je taková ta fobie, to jako kdyby lidi neměli hledat, co na tom ruském internetu vůbec je. Tam je obrovský jakoby množství materiálu k resetu, obrovské množství. A když už mluvím o Rusech, tak mě i překvapilo, že docela dost materiálu je jako na území přímo jako Ameriky. Že některý Američané, protože oni přišli o těch titarska, těch požárů Chicago, New York, Boston, to oni tam mají fotky. Fotky, jak hořela celá města. Tam vidíte, to je tatarské město, kdo to ví, tak vidí, že hoří, že to je fotka Černobyla, tatarského města, to vyhoří, trosky prázdné ulice, pak se vezne fotka, nebo to, co po tom požáru tam bylo, no všechno srovnali ze zemí a novodobá
jak si říkáte, architektuře. Kdybych to zobecnil, funkcionalistická architektura to nahradila. A to, co bylo organická architektura, harmonická architektura, s množstvím estetických doplňků, a dost často ty estetické doplňky měly funkci volné energie. Oni byli krásné a zrovna pracovali s volnou energií. A rozváděli po těch ulicích, rozváděli je v rámci fasády k tomu domu a pak byly prvky na různých místech, schodištích, výklencích, jednotlivých místnostech, které se jevily jako ozdobné prvky a oni měli přidanou funkci práce, přelaďování volné energie tak, aby potom koncové zařízení, které bylo už v té místnosti, buď svítilo, nebo vydávalo teplo, nebo vydávalo mechanický pohyb. Oni to uměli. Bez drátů, transformátoru a elektroměru. Představte si, elektroměry nebyly potřeba. Ty lidi používali v těch domech, v domácnostech energii. Oni si to jednorázově pořídili a to byla jediná investice. Takže ty důkazy. No kolik ještě důkazů? Je jich víc. Doporučuji pátrat. A nebo samozřejmě jsem i vděčný za to, pokud to někoho zajímá. Já o tom velice rád mluvím a nejradši osobně. Takže pokud lidi mají o to zájem a pomůžou mi zorganizovat někde přednášku, já fakt přijedu. A samozřejmě součástí toho povídání je ta diskuze, protože já vím, že to otevřu, ukážu nějaké věci, vysvětlím souvislosti a každý individuálně se potřebuje toho tématu dotknout. A to je nádhera, co právě na těch setkáních je možné se dotknout. Dotaz, odpověď, reakce, ucelení, dát to do souvislosti. A mimo jiné ještě, mluvíme o těch důkazech. Před resetem ve společnosti byl zřetelný podíl velikánů. Velikáni byli součástí velické tartarské společnosti, bydleli v přízemích těch domů, jo, pokud vidíte původní domy, kde první přízemí je 3 a více metrů vysoké a další patra jsou už normální, takže to první patro bylo určeno pro bydlení velikánů. Kromě toho velikáni bydleli s velkou pravděpodobností na zámcích a hradech. Proč tam? Ne proto, že by to nějak vlastnili. Možná jim říkali aristokracie, ale zase ne v tom poresetovém vyjádření, kdy se měnili význam termínu. Aristokrat, stokrát ariet, stokrát příslušník rasy veliké. Původní gen byl i větší výška, než se začala výška snižovat. Takže oni měli silnější a robustnější jemnohmotný systém, ti velikáni, větší mozek, měli přístup do duchovních úrovní a byli v podstatě mentory, možná učiteli, ochránci nás jako malých lidí. A proto součástí velkého resetu bylo vyhubit všechny velikány, aby oni byli i dlouhověcí, aby nepřenesli živě zkušenost z doby před resetem. Takže součástí resetu té operace bylo nezbytné všechny vyhubit. A zase, pokud budete hledat v novodobé archeologii, muzejnictví a v těchto oborech, co tam najdete o velikánech? Nic. A před 200 lety oni drželi stabilitu Velké Tartárie. A my, když se tady my tři na sebe podíváme na mě, tak my jsme byli pro ně malí lidé. My nás brali jako své mladší bratry, kteří jsou na té duchovní cestě tady na zemi o něco tady mladší. Oni jsou zkušenější, moudřejší. A v té době to bylo nastaveno tak, že my jako malí lidé jsme si velikánů vážili. A to jsou fakt nádherné důkazy toho, jako já, když jsem se některých věcí dotýkal,
já jsem měl pocit, jako kdybych se s tou dobou živě propojil, těch 200 let jako nebylo. Já jsem nějak někdy vnímal úplně informační pole, některé energie, některé jako myšlenky a měl jsem pocit, že bych chtěl jenom plakat. To bylo tak osobní záležitost a propojení. Takže chci říci, jeden z klíčů je, že máte obrovský pocit ztrátu a stesku s něčím, s čím jste bytostně propojeni. Je to od vás kousek. A může to k vám velice živě jakoby promluvit, protože máte na to navázat. Mám tam jako velký zaujetí tady v tom, co ty říkáš. Mám takovou jako jednu jako zajímavost, a to je, nebo otázku, a to je, měli jsme tu teda jako velké lidi, kde se teda zali ty malý lidi? Jo, protože tady nesedí ta evoluční teorie. No ta nesedí vůbec. Protože já jsem viděl několik tvých přednášek a na jedný z těch přednášek říkáš, že docházelo, teďka možná to pro někoho teda bude za uši, ale mě to baví tady se s tím rád, já to mám rád, že docházelo ke klonování lidí. Určitě to s tím souvisí. Určitě to s tím souvisí. Hodně to bude souviset s Atlantidou, která původně byla součástí té vedické kultury, byla napojená na světlo, měla světlé řece a ten vesmírný parazit, aby narušil ten projekt na Zemi, tak si samozřejmě vybíral nejslabší místo toho vedického systému. A ta Atlantida byla v podstatě okrajem, osamoceným ostrovem a v blízkosti vlastně střední a jižní Ameriky. Já to tě nejsou úplně rozvádět. Byly tam jakési nejpříhodnější podmínky ten systém ovládnout skrze zavádění, protože se jakým způsobem komunikovalo s celým vesmírem. Fungovaly i, do jisté míry, se dá říct, hvězdné brány. Takže je to doba, teď mluvím o době před 40 až 50 tisíci lety nazpět. Takže otázkou, zda bylo možné nějak kontrolovat, přitom nejenom cestování hvězdnými bránami, ale i plavidly, jestli se kontrolovalo, kdo přijíždí do tohoto vesmírného prostoru a přijíždí ze světlých světů, z přátelných a přináší pomoc spolupráci, nebo je převlečený špion, třikrát převlečený a tváří se, že tady má nějaký obchodní cíl, ale má se tady vytvořit pátou kolonu, rozvrat ve té komunitě zřeců, kteří duchovně drželi tu državu a nejlépe je se dostat a nabodat vrchol té společnosti, to má bílý zřečecký systém. A pokud by to někoho zajímalo, velice podle mě dobře je teď napsaná kniha, nedávno vydaná kniha Sidorova, a teď bychom museli rychle hledat na internetu, jak se jmenuje. Je první a druhý díl. Já to teď fakt neznám z paměti, ale zase doufám, že když se domluvíme, tak to najdeme na internetu a osobně si myslím, že od toho Sidorova je to něco jako chronologicko-časová analýza dějin lidstva. Tak jak se to jmenuje, nejsem úplně přesně a myslím si, že by stačil si přímo se začít do toho druhého dílu, protože tam je to právě v těch souvislostech a je tam právě i hodně zmínka, v jakých časových sledech docházelo ke klonování lidí. Kdo to dělal, kde se to na Zemi dělo a ten klonování systém měl nějaký záměr. Jo, ty lidi měli předem určený program. Nevznikli normálně, že by do bytosti byla vtělena jiskra boží, aby se tady rozvíjela skrze inkarnace. Tyto genetické experimenty měly za to vytvořit bytost pouze pro jeden život, bez inkarnačního potenciálu a v ten jeden život splnit předem naprogramovaný účel, který byl součástí jakési matrice energetického systému naprogramovaného v nějakém temném astrálu. A ty klonování lidí byly vlastně propojeni s tou matricí, s tím egregorem a ta ji vlastně řídila. Jo, to, jako když obrazně, já mám včeličky moc rád,
ale by to byl podobný princip, jo? Že máte matku, která řídí, jedna bytostka řídí celý úl, který spolupracuje, to je v tom světlu, takže v té temnotě to může udělat podobně, že vytvoří centrální koncentrovanou bytost, nebo egregor, a ta řídí pracovníky, ať jsou kdykoliv na světě. A ještě když se mluvíte k těm lidem, ono vypadá, že velká válka byla právě před přibližně 40 tisíci lety. Jo, první válka Atlantidy za ovládnutí celé jako civilizace na Zemi. Ta Atlantida to prohrála. Ale nebyla fyzicky jako zničen ten kontinent. Jenom ten systém. Jo? A on se potom po nějaké době, že oni to umí zachovat, ten systém parazitický, tak se znovu obnovil zase v Atlantidě. Postupně narostl sílu. A ambice znovu ovládnout celou civilizaci se znovu jakoby vyostřil, vznikla toho druhá válka a těch válek po sobě bylo několik a závěrečný část toho konfliktu bylo vlastně potopení celé Atlantidy do moře. Ale oni zase uměli tu matrici, podle kterého tady to vystavili, ten svůj systém na světovládu, zase zachovat někde na zemi ve speciálních místech a stavbách. Tomu jsou zase temné klíče. A oni to měli nastaveno tak, že pozůstatkové potomci atlantického systému padlého se dostali k těm technologiím, k těm stavbám, k těm klíčům, oni to otevřeli a výsledek je, tak si víte, ten, jak se to říká, reset, ta agenda, která vlastně teď je vlastně na potřetí se snaží ovládnout celou planetu. Takže to je zase přímá návaznost na tom, na tu Atlantidu. Já mě vždycky jako fascinuje, já ti tím vůbec nechci oponovat. Já to beru to tak, jak to je, jak to říkáš. Na druhou stranu mi v hlavě jako zase tam bliká kontrolka a to je, Jak člověk vlastně jako zjistí třeba, že tady došlo k nějaký válce mezi Atlantidou a tady tímhletím? Jak jsi z tomu teda ty došel třeba? Potřeba hledání přednastaví energetiku toho hledajícího a takovým zvláštním způsobem, že se objeví propojení s průvodci. A když ten pocit hledání je dost silný, tak i ti průvodci velice pomáhají. Takže vlastně podle toho si to každý může nastavit, jak k těm věcem se chce dlouho dostávat. A přesně jako ten světý jemnohotný svět má zájem nám jako hledajícím se k té pravdě dostat. Ale to si fakt každý nastavuje individuálně. Navíc ty jsi řekl takovou jednu jako zajímavou věc. A to je, taky to bylo na nějaký tvý přednášce, že ten Matrix, jak tě to vždycky rád nazýváš, tak vlastně on ti dává jako takový ty nápovědy a v podstatě člověk s tím pak jako souhlasí. A vlastně tím potom po tobě chce ten nevědomý souhlas, že to ví, že to tak bylo, aniž by se to člověk uvědomil. Dám příklad, máme třeba nějaký filmy, nějaký seriály s historickou tematikou, kde je nějaký sci-fi a tak dál, tak dál. Už víš, kam tím mířím? To znamená, že nám ten Matrix, jak ty říkáš, tak vlastně nám i ukazuje leckdy, jak to mohlo být. Třeba pro mě, třeba mě blízký seriál Hvězdná brána, ten seriál má hodně dílů a u některých dílů se mě stává jako mám silné emoce. A dokonce se mi u některých dílích stalo, že jsem jako plakal, což byl zvláštní fenomén. Já jsem to měl, že některé klíče přišly právě přes ten film. Ale to chci říct, tam je právě hodně dílů a mně se tento klíč spustil pouze u určitého dílu a jenom určité scény. Ta byla pro mě otvírací. Jedna z otvíracích. A Matrix má takové dvě strategie. Ta manipulace. Jinak řečeno, on nám nabízí své snadné řešení anebo nám je pod tlakem vnucuje. Věci, které přichází skrze pravdu, vyšší poznání, mívají dost často podmínku překonávání překážek. Že když pro ten světý svět vyjadřím určité úsilí, odhodlání, překonám něco, nějaké nepohodlí,
tak oni mě přisunou, protože já jsem přednastavil své energetické tělo. Tam je důležité, že my si myslíme, že nemusím ze sebou nic dělat a světlý svět je povinen mě to servírovat tady jak sen za počítačem, přímo také do dlaně. Moje zkušenost je, aha, nefunguje to tak? Moje zkušenost je, nefunguje ta? Musím zmínit nastavení svého energetického systému, což pro mě znamená úsilí a překonávání překážek, to nikdy má smysl, nebo je to určitý druh meditace, nikdy soustředění, nikdy modlitba, že si o to poprosím. Čili já, když nasměruju svoji, ne cizí, svoji energii určitým směrem, takže na základě toho vesmír na mě reaguje odpovídajícím způsobem a on tu informaci je schopen ke mně dopravit. A zjistil jsem, a jako že zadarmo tak nějak, vy jste povinni mě to teď naservírovat. Zatím jsem takhle způsobem v podstatě nic nevymámil, jo? Mě by zajímalo, teďka trošku možná odbočím, jestli to, o čem teď celou dobu mluvíš, o té velké Tartáry, tak i nějakým způsobem souvisí s tím, že se zajímáš o slovanství. Slovanství byla první moje velká motivace. A pro mě byla jako důležitým vstupem a velice důležitým jako projítím slovanství. Protože slovanství mi říkalo něco v tom smyslu, hledáš dobře, dobrým směrem, ale tady ve slovanství ti jsme schopni dát pouze část odpovědí a část odpovědí už ve slovanství nenajdeš. Otázka je, jak je to možné? Odpověď je, hledej, co je za slovanstvím, co dál je, nebo blíž ke zdroji, který ti k tomu přiblíží. A to za slovanstvím bylo právě to, ten vedismus. A bylo moc důležité pro mě se zorientovat v tom slovanství, zjistit, co tam můžu získat, jaké odpovědi, co tam vlastně je. A já jsem nedal pokoj, já jsem se pořád tal a pak jsem řekl, ale my už i tady, kde seš, už vítat nemůžeš, protože to, co už chceš zase dál, tady už není. A dostal jsem informace, ale kde to je? Jak se to provazuje, napojuje, spolu souvisí. Mě osobně tam zaujalo, jak jsi úplně na začátku mluvil o tom, že tady byla nějaká jakože zima nebo ledový jako období, tak jestli bys tady o tom třeba mohl. Jo. Dotýkáme se i poměrně složité záležitosti, která má přesah jak do toho, že určité věci, ten systém, ta agenda po resetu nebyla schopna vymazat, jakože to nebylo to období. A protože ta společnost byla zdecimovaná a pravděpodobně už z nějakých důvodů bylo rozhodnutí, že ty kosmické zbraně i sonické pozemní zbraně, které způsobovaly různé obrovské jevy, tsunami, požáry, deště, zemětřesení, že nebudou použity, že zkrátka ta decimace byla obrovská. Mě by to tak jenom rezonovalo v uších tak, že i temná strana pravděpodobně ty svoje technologie nemůže používat jakoby opakovaně hned a pořád. Že to má nějaký princip, nějaké omezení a je možné i, že ze světlých světů fungují jakési principy, které říkají, že i temná strana může svou agendu použít odsud pocud, protože kdyby to začala používat příliš přes jakou úroveň, tak by byly porušeny vyšší principy stvoření, evoluce tady na Zemi. A že kdyby ona překonala určitou tenkou hranici, tak by došlo k samolikvidaci parazitu na Zemi. Oni dobře ví, jak tento systém je ve vesmíru i pro Zemi nastavený a tento parazitický systém rád chodí na té hraně. Kam až může, aby nedošlo k urychlenému sebedestrukci jich samotných. To oni dobře ví. A takže byla obrovská válka.
která způsobila mnoho výbuchů, kdy obrovské množství zeminy bylo vyvrženo do ovzduší. To uvolnilo tektoniku jako místa, které za určitých podmínek vzniklo zemětřesení sopky a místa, kde je napětí zemské. Takže to se stalo, takže následovali zemětřesení, tsunami a povodně, výbuchy sopek. A následovalo v místě, kde došlo ke kobercovému bombardování, tak všechno hořelo. To byla tak obrovská teplota, že vlastně hořely nejenom celá města, technologická zařízení, ale v podstatě všechno zelené. Lesy. Takže byly obrovské požáry a takže celoplošně vznikla v podstatě holina. Vyhořela holina. Takže se do ovzduší v několika etapách dostalo tak obrovské množství zeminy, splodin, prachu a chemických látek, které normálně v ovzduší nejsou. Radioaktivních, kyselých, zásaditých. Takže souhra několika fenomenů, které v podstatě jsou neznámé a samozřejmě v oficiální historii nejsou o nich žádné zmínky, způsobilo klimatickou katastrofu. Nejenom na Zemi, kde všechno postupně dopadalo a pršelo, včetně radioaktivních a chemických sloučenin, ta doba, kdy to pršlo a došlo k těm intenzivních srážkách, mohla trvat možná až 2 měsíce. Si to představte. A to znamená, že kdyby do 2 metrů, jo, čili prší, nesvítí slunce, vidíte záblesky, optické jevy, tlakové jevy, jste ozáření. A teď jako následně během krátké doby začínou pršet bahno. Tak samozřejmě celá jako jedině, co vás napadne, zůstanete tam, kde jste, v podstatě doma. Bezmocně koukáte, co se děje za vašimi okny a vidíte, jak se postupně vaše první patro zasypává bahnem. Okna, konec oken, takže pak zjistíte, že jediné, co můžete udělat, je, že se z přízemí přestěhujete do prvního patra, které je výš, a musíte oželet přízemí, protože i to bahno se provalí skrze okna a dveře dovnitř, takže to patro je k nepoužití. A kromě toho to bahno, nejenom to, že je radioaktivní, tak je kluzké. V podstatě na mnoho týdnů není možné ten dům opustit, protože jste moře bahné kolem vás. Technicky, kdybyste se znášeli. No a poněvadž ne všechno vypršilo a spadlo, spousta z toho se udrželo po dlouhou dobu v těch vysokých úrovních atmosféry a způsobilo to nedostatek světla na Zemi. Takže vlastně to bylo jako přirozené kotlo na slunečním záření. Takže to byl druhý důvod, že se snížila celoplošně teplota. Bylo šero, vznikla obrovská deprese, z několika vlivů to se kumulovalo. Ti vůbec, co to přežili, tak neměli vůbec radost toho, co se, že přežili, protože ten stres a ta zoufalost v té době byla nepředstavitelná. Nepředstavitelná. A než ta jemnost toho prachu z těch vyšších, té vyšší atmosféry zesedala a znovu začalo svítit sluníčko, tak to mohlo trvat až 2 roky bez léta. Jo, technicky v dnešní době se tomu říkají rok jaderné zimy. No, když se o tomhle bavíme, tak by mě zajímalo, jestli, protože teď jsou různé proroctví, co se bude dít a že se blíží apokalypsy a tady ty věci, tak vidíš tam, když si to navnímáš, že by se mohlo i něco takového opakovat třeba v blízké době? Já vnímám to, že já se po těch prorockých předpovědích až tak moc neorientuju, nebo jako takhle. Je to pro mě okrajová záležitost.
protože mi přijde, že ty proroctví byly staženy za určitých podmínek, za určitých, když se určité okolnosti splní, tak se to proroctví naplní. Druhá věc je, že ta část lidstva, která je v režimu probouzení, otázka je, kolik nás je, tak sdílením té vize nové reality může vytvořit podmínky pro to, aby ta realita, ta budoucnost byla úplně jiná. Zvláštní je, že skrze manipulaci Matrixem s tím naším vědomím, s těmi médiemi, skrze plánovanými katastrofami, válkami i s umělými vyvoláváním určitých jako tektonických utrpení, že někde je zemětřesení a je tam evakuační lidská katastrofa, mnoho úmrtí, velké ztráty na majetku, tak je zvláštní, jak ten systém manipuluje s různýma jevama kolem nás, aby vytvořili podmínky pro to, aby většina lidstva byla mentálně naladěna na tu katastrofickou budoucnost. A teď je důležité, aby lidi, kteří se jsou v režimu probouzení, pochopili, že se můžou z tohoto předprogramování, přednastavení vymanit, odpojit. A že my, pokud budeme chtít, můžeme společně vytvořit se, naladit na jinou vizi naši společnou. A v těch vědeckých zdrojích jsem našel jakousi informaci, připomenutí, že pokud 4% lidí se naladí na to, co chtějí, ne co nechtějí, co chtějí, že a teď jsou ještě různé podmínky, jo, jak to sladění na té vize může mít formu, jak to udělat i udělat vědomě, tak ty 4% lidí jsou schopní tu realitu tady naprojektovat, zmotnit. A do jisté míry mi přijde, že ten Matrix hraje o to, aby nenastal efekt sjednocení té představy těch 4% lidí. Aby nedošlo k tomu kritickému množství, aby byly 4%. A druhá věc, aby ty 4% mělo jasno. A mimo jiné, nějaké věci mi chodí, nějaké věci jsem si vyzkoušel v malém, které se dají vyzkoušet v malé skupině. Jo, protože to jsou techniky dost pokročilé práce s vědomím a s vyššíma úrovněma vědomím a s pomocí duchovních průvodců. A zatím, jak mi to chodí, toto se nedá, aspoň to, co chodí ke mně, jo? Těch postupů může být více. No? A to, co chodí ke mně, tak je určeno pro malé skupinky lidí. Pro malé skupinky lidí, které se budou setkávat, budou o té budoucnosti přemýšlet, budeme to ladit, budeme o tom diskutovat a ta skupinka za chvíli bude potom moci přikročit k použití vysoce pokročilých technik. No tak to vypadá dobře. My ti děkujeme za tvůj čas, za to, že jsi tady, že jsi našel čas prostě nás navštívit a popovídat si tady o těchto těch věcech. Já jsem prostě chtěl jenom, aby, nebo možná ten záměr, nevím, prostě ten záměr byl takový, aby jsme dali do pole tady, že tady ty věci můžou být jinak, že lidi můžou hledat pojem Velká Tartárie, že to není jako pojem, ale že to je nějaká skutečnost, která tady probíhala ještě relativně nedávno. Takže a jo. Splněno. Tak ještě jednou děkujeme. Mějte se krásně. Zdravíme všechny. Jak se to říká? Tartary. Neplec tatarama. A mějte se hezky a děkuji, Mojmíre. Ahoj. Ahoj, Mojmíre. Mějte se hezky. Ahoj.